Strana 14, cvičení 2, přečteme si zadání: vyřešte slovní úlohy k obrázkům, vytvořte další úkoly a vyřešte je. Prohlížím si obrázek, vidím tady nějaký výřez mapy, vidím zde vrcholy pojmenované, ale pozor, u nich není jejich nadmořská výška. Tak do dičí zdál, úloha A. Přiřaďte k jednotlivým vrcholům správné nadmořské výšky, když víte, Obřák je vyšší než horác, čtverák je nižší než paterák, čtverák je vyšší než obřák. Bezva. Takže to chce linky. A jak já to udělám? No tohleto? No, už vím. Obřák je vyšší než horác. Takže O jako obřák je vyšší, to znamená je větší než horác. Tak. Čtverák, jako čtverák je nižší, méně než paterák. Čtverák je vyšší než obřák. Čtveráka tady mám a on je vyšší než obřák. A teďka, co s tím horácem? O něm vím, že obřák je vyšší než horák. Toho tady mám. Takže když tohle to otočím, to si vygumuju, tak by to tak mělo být. Zkusím to, jestli jsem to dobře narovnal. Tak na to si vezmu ještě jinou pastelku a budu si to kontrolovat. Obřák je vyšší než horác. Obřák je opravdu vyšší než horác. To tady mám. Čtverák je nižší, čtverák je nižší než paterák, to tady mám taky. Čtverák je vyšší než obřák. Čtverák je vyšší než obřák. Fajn, takže bezvadný, to si myslím, že jsem vyřešil. Dobře, takže ještě přesunout. Takže ze všech je nejmenší horác. Tady vybírám z nabízených nadmořských výšek, takže to je 600. Tak. Další. By měl být obřák. 634, 692, 657, 634. Větší nebo vyšší by měl být čtverák. A nejvyšší by měl být paterák. Tak, zmáčknu na řešení, zasvítilo to zeleně, bezva. Takže to jsem vyřešil dobře a jdeme pokračovat béčkem. Tak. Jako nadmořskou výšku by měl obřák, kdyby byl o 9 metrů nižší. Kdyby. Tak, obřák 634, kdyby byl o 9 metrů nižší. To znamená o 9 minus 9, rovná se. Tak, mám dvě možnosti. Umím to v hlavě, nebo si to spočítám pod sebe. Tak, na poprvé to dám pod sebe. Takže 634 minus 9. No, to je, vemu si pravítko, potrhnu. Mám to pěkně jednotky pod jednotkami, je to odčítání, tak ze spoda nahoru. Tak, 9 a kolik je 4? Nejde, musím si půjčit desítku. 9 a kolik je 14 a 5? Desítku vracím k desítkám. Jedna a kolik je 3 a 2, 0 a kolik je 6 a 6. Takže 634 minus 9 rovná se 625. No a já kontroluji, kdyby byl obřák o 9 metrů nižší, měl by 625 metrů nadmořské výšky. Výborně, jdeme dál. Jakou nadmořskou výšku by měl čtverák, kdyby byl o 6 metrů vyšší? Tak, čtverák. 657, o 6 metrů vyšší, takže přidáme 6 plus 6 rovná se. Tak, zase pod sebe, ale jo, tady jsme měli odčítání, tady budeme mít sčítání, takže 600. 57 plus 6 plus se nepíše. Brr. Ale šestka musí být takhle pěkně pod jednotkami. Teď mě pravítko krásně přiskočilo. No a počítám 6 plus 7 rovná se 13. Trojku napíšeme a desítku přidáme k desítce. 1 plus 5 rovná se 6. 0 plus 6 rovná se 6. Takže. 663 metry nad mořem by měřil čtverák, kdyby byl o 6 metrů vyšší. Je to tak? Ještě si takhle překlepnu. Ano, výborně. No a podíváme se na to D. -čko. Jakou nadmořskou výšku by měl paterák, kdyby byl o 7 metrů vyšší? Takže paterák. Paterák, paterák. 692 plus. 7, no a to teda písemně ani náhodou. Tohle musím dát z hlavy. 2 plus 7 rovná se 9, takže 699 metrů by měl paterá, kdyby byl o 7 metrů vyšší. Je to tak? Je to tak. Tak fajn. Co tady máme ještě další úkoly? No tak můžete porovnávat, můžete ty vrcholy zvyšovat, snižovat, nebo se podívat na mapu a zvyšovat, snižovat vrcholy, které máte někde v okolí vašeho bydliště. Tak se do toho puste.